Alois Jirásek, Obivoj. V Libušině sídle, mocném Vyšehradě, zelenala se zahrada, krásná různým stromovým, křovým i vzácným kvítím. Nadiv však byla bludivými stezkami. Ty různo se vinuly, splétaly, rozcházely se a scházely kolem křovin, pod stromy, mezi květinami, trávníkem, všecky sobě podobné tak, že cizí, z té čarovné zahrady plné stejných míst a tajemných koutků, nenašel východu. V této zahradě Libuše ráda meškala se svými dívkami. Častěji ještě sama. Ráno, kdy se na slunci třpitil rosou každý květ a každý list. I podvečer, kdy kmeny stromů planuly růžovou září západu, nebo kdy pak v soumrak černaly jejich koruny a křoví, kdy bělavé stezky se tratily v hlubokých stínech. Tou dobou mladá kněžna urostlé postavy, v bělavé říze, s vlasy volně rozpuštěnými, sama jako světlý stín, kráčela volně, vážným krokem, s hlavou pochýlenou, zamyšlenou, nebo stála, sličnou tvář k nebi obrácenou, jako ve sněm, v tichém prosvitu hvězd nebo měsíce. Sem jednou zavedla svou sestru, Kazi, jež přijela na kročitém koni s Kazína jí navštívit. Zahrada, trávník i stezky spočívaly již ve stínu. Jen vrcholky stromů, hradba mocných trámů a vysoké sruby v pozadí kolem, od dešťů a plískanic stemnělé, byly zality záplavou posledního světla. Zapadalo slunce do tmavých lesů, v modravé páře stopených na vrchách za Vltavou. V klid a ticho té chvíle zahlaholil od brány náhlý ryk. Ohlas jeho zněl až do kněžniny zahrady, jasnil se a mohutnil. Křik mužských hrdel se blížil jako náhlá bouře. Ze směsi silných, dalekozvučných hlasů pronikal výskot a v tom někdo na roh zatroubil. Znamení vítězství hučelo z rohu a neslo se širým hradem s radostným pokřikem. Sestry, vytržené z hovoru, stanuly. Naslouchali. V tom přichvátal vladař hradu, všechen vzrušený, a prosil je, aby se šli podívat, aby vstoupili na nádvoří. Tam volným prostranstvím kráčel v hlučném průvodu hradních strážců i jiných mužů vysoký, mladý muž, statného těla, s rukama do týla vztaženýma, jak nesl nějaké břímě. Zardělou, osmahlou tvář měl dopředu pochýlenou a spod čapky splývaly kolem ní i do čela mu padaly tmavé, kadeřavé vlasy. S úžasem hleděli kněžny na něj i na jeho břímě. Na divokého, živého kance, kterého drže za hrotité boltce, nesl na zádech, břichem vzhůru. Mladý ten lovec, bez oštěpu, s mečem u širokého pasu v pochvě zaraženým, v obuvi zablácené i na přiléhavých nohavicích všechen bahnem postříkaný, nesl to hrozné břímě jako lehký měch. Kráčel pevně a jistě. Nohy se mu netřásly, aniž krok mu vázl. Kolem jásali staří muži i jonáci a ukazovali rukama i oštěpy na starého, silného sekáče. Ryšavě hnědého, ohromné hlavy černého rypáku, z něhož se probělávaly a leskly zahnuté, mocné tesáky. Kanec sebou škubal, černými kopyty kopal, zuby klektal a očka krví podlitá zuřivě obracel. Všichni v zástupu stichli, když Libuše a Kazi schlédli. Smělý pak lovec, jenž byl Bivoj, sudivojův syn, zastavil se u schodů, jež vedly pod silné sloupy stojící před dveřmi k veliké síni. Na těch schodech stály kněžny. Bivoj v čele všech mužů, maje líté zvíře na zádech, pozdravil Libuši i její sestru a pravil. Tu nesu to zlé škodné zvíře.
divého kance z Kavčí hory. Ať zhyne před tvýma očima, chceš-li. Když Libuše kynula, ať se tak stane, skřikli mužové kolem a chystali meče a oštěpy, než Bivoj zvolal do jejich schonu a hluku. Sám se postavím proti němu. Jáť ho lapil, ať ho také zabiju. Vy sevřete kolo, kdyby chtěl prorazit. A nejprve mě položte k nohám oštěp. Stalo se, jak řekl. Muži rozestavili se prostorně kolem a přichystali zbraň. Nikdo z nich nespustil očí z Bivoje, jenž přehlédnu v kolo. Upřel naposled jiskrný zrak na kněžny stojící výše. Na Libuši, zvláště však na její sestru. Ta vzrušena hleděla na statného muže. Jejíž poprvé spatřila v háji u jezerky. Na nějž pak často vzpomínala. Teď jí těšilo toto mužství. Jeho síla, udatenství, než přece se jí srdce pohnulo strachem. A oči bez děky zamrkaly. Jak Bivoj se rozkročiv, mrštil kancem vší silou přes hlavu předce, že až země zadunila od toho pádu. Nežli však kanec dopadl, sehnul se Bivoj a zdvihnuv těžký oštěp lesklého hrotu, sevřel ho oběma rukama a čekal. Starý, silný sekáč na okamžik ležel na zemi, roztažený jako bez sebe. Ale již se mu břicho pohnulo. Hřeben dlouhých štětin na hřbetě se zježil jako hříva. Bělmo očí v černé hlavě se zablísklo. Vráz se vymrštil ze země a hnal se jako šipka, nehledě vpravo ni vlevo, s rozevřenou tlamou, z níž se ostré tesáky bělaly přímo na Bivoje. Zuřivostí slepý. Vše kolem jako pěna utichlo, když kanec divoce vyrazil a když se tak obořil. Ale již vykřikl kde kdo z mužských i hradských žen a dívek. Muži křičeli a zbraní mávali, jak sekáč naběhl na Bivojův oštěp. Prout krve vytryskl z tlamy zvířete. Vzepělo se. Naposled. A jako skoseno skácelo se na zem. Krev se z něho valila a zalévala kolem půdu. Bivoj vytrhl oštěp z poraženého a šlápl pravou nohou na štětinaté tělo hynoucího zvířete. Pak utřev sobě z čela i tváře pot, promluvil ke kněžnám. Již nebude nikoho strašit a běhat i do škod. A dupl po hlavě zvířete. V tom statný vladař hradní, povystoupiv k němu před kněžny, pravil. Aby tě bohové pozdravili. Ty z kraji uvolnil. Byl to sekáč, zlý, hlavní, šestiletý. A vladař na kance ukazoval. A nebezpečný. Hrůza a postrach kol Kavčí hory. Což kody natropil. Na obilí. Jehož celé lány rozválel a na zvířatech, na lovčích psech nejvíce, i na koních. Když Svatoslav Božejův na něj vyjel, ten sekáč tu jeho koni hruď a břicho rozerval. Tak vysoko vyskakoval. I nejednoho muže smrtelně proklál. Šel z něj strach. Již před ním utíkali a skrývali se i muži. Až tu, Bivoj. Nedomluvil. Zahlučel radostně kolem zástup na pochvalu i z vděčnosti. A kněžny, níž postoupivše, hleděli na silné zvíře. Libuše pak se zeptala, jak je ulovil, jak je tak lapil. I stichlo všechno kolem. Kazi upírala na silného lovce oči nadšeně zářící a dychtivě naslouchala se všemi, jak Bivoj vypravoval. Hnětlo mne a zlobilo, že ten sekáč tu tropil tolik škod. Váže se ho všichni báli. Úvalem kolem Kavčí hory již nikdo nechtěl jíti. Tam se zdržoval. Samotářsky. Tam ležel, tam se proti každému stavěl, tam roztrhal tolik lidí a koní a psů bez počtu. I vystupoval jsem, kde se do leže zahrabává. A tmavou kaluš pod starými buky. Pardon. Debilní. Ještě jednou, sorry. Hnětlo mne a zlobilo, že ten sekáč tu způsobil tolik škod. A že se ho všichni tak báli.
Úvalem kolem Kavčí hory již nikdo nechtěl jíti. Tam se zdržoval. Samotářsky. Tam ležel, tam se proti každému stavěl, tam roztrhal tolik lidí a koní a psů bez počtu. I vystopoval jsem, kde se do lože zahrabává. A tmavou kaluš pod starými buky. V té se zapoledne brodil a válel. Pak, když jej komáři zle již sekali, drhl se o kmeny dubů a vycházíval na žír do polí a smněle a jistě. Člověku se nevyhnul. Žádnému. Každého napadl. Dnes jsem se na něj vypravil. Chtěl jsem čekati, až by se navracel z pastvy. Ale jen jsem zašel na kraj valu, vyrazil z houští proti mně, náhle, z nenadání. Tak prudce, že jsem se mu nemohl postavit i s oštěpem. Bylo na volném místě, strom na blízku žádný. Nemohl jsem odskočit a na zemi se vrhnout. Toho se mi nechtělo. Dříve, nežli jsem toto vypověděl, byl u mne a hned mi hnal po nohou. A hned hlavou hodil. Ale nežli dozadu trhl, aby mě způsobil dlouhou ránu, chytil jsem ho za uši. A držel jsem ho a nepustil. A on chrochtal a trhal sebou jako zběsilý. A zuby mu klektaly. Ale již jsem ho měl na plecích. A chvátal jsem s ním sem. Znovu zahlučel kol radostný hlahol. Když stichl, mladá kněžna vlídně promluvila k Bivoji. Bohové ti žehnali, i tvé síle. Uvolnila krajině a zachovala její role před novými škodami. Díky tobě, mé i všech. Teď, statečný lovče, pojď. Odpočiň údům, posilni se a pohov si. Kynula vladaři. A ten, vzav Bivoje, vedl ho po schodech do velké síně, kamž za nimi vzešli přední z hradských mužů a z podhradí i z těch, kteří potkavše Bivoje cestou na Vyšehrad, již ho neopustili a vyprovodili ho tam s jeho podivným živým břemenem. Síň byla nevysoká, ale prostorná. Ohromný trám táhl se po celé délce povalového stropu, jež také podpíraly mohutné sloupy divných zářezů malovaných. Na sloupech visely tu losí parohy, zbraň a štíty, tam rohy zubrů nebo medvědí kože vzácné velikosti. Muži zasedli kol těžkých stolů i kolem špalků ze staletých dubů, když zavedli Bivoje za přední stůl v pravém rohu té síně. Všude po stolech stavili veliké džbány plné medoviny a lili z nich zlatavě žlutý nápoj do korbelů a hliněných i dřevěných číší. Muži pili a připíjeli Bivojovi. Na jeho sílu! Mladý hrdina potěšen rád slyšel všechnu tu chválu. Jeho zraky však tajně obracely se po nevysokých, těžkých dveřích s dřevěným zámkem. Jimiž odešla ze síně Libuše kněžna i její sestra. Na tu Bivoj myslel i v šumném tom hluku. I na to, kdyby ještě mohl schlédnouti. Zatím již v korunách, na hradbách i na vysokých srubech pohasla zlatě růžová zář. Hluboké stíny lehly nádvořím. Do vyšší pak síně padalo okny otevřených okenic světlo letního, dlouhého soumraku. V něm zjevily se mladé kněžny, vystoupivše zas o němi dveřmi za šera za sloupy. Dívka z jejich družiny nesla za nimi cosi ve vydělané koži. Když pak na rozkaz Libušin uzlík na stole rozbalila, zatřpitil se tam krásný mužský pás. Byl široký, rudými řemínky ozdobně prošívaný, stříbrnými drobnými hřeby všechen pobitý, jako okutý, s bronzovými puklami a lesklým řetízkem. Ten chřestil o skvostné kování, jak se jen pásem hnul. Mladá kněžna jej Bivoji podala, aby ho vzal za odměnu, že je z pokladu jejího otce. A že mu ho sestra Kazy sama vybrala. Jeď v tom pasu zašitá haluska mocného bílý a hadí zub, dodala Kazimile.
Chodě v tom pasu po lesích nikdy nezbloudíš. Ani za tmavé noci. Vždy odoláš bludnému koření a vědmám a všem příšerám nočním. Mladý hrdina se kněžnám klaněl. Klaněl se a děkoval a všichni kol pozdravili hlučně Libuši a Kazy, že tak uctili mužskou sílu a udatenství. Kněžny odešly. A hlasně zase vybuchlo veselí všech a trvalo až do noci. Pak, když mužové rozešli se po hojném jídle a pití, zavedl hradní vladař Bivoje do tiché komory, na lože z ovčích koží. Usnul mladý hrdina a spal tvrdý spánek až do jitra. Když nastalo zítra ráno, chystal se Bivoj na cestu domů, do své dědiny, jejíž byl vladykou. Jak o tom zvěděl vladař hradu, oznámil Bivoji, že na něj čeká kůň, že mu ho dala kněžna osedlati a že Kazy tou chvílí se také chystá na cestu zpátky na svůj hrad. Přepásán skvostným pasem, jejíž včera darem dostal, vsedl jarý a svěží Bivoj na bystrého hnědáka lesklé srsti, když se byl kněžně poklonil, i jí poděkoval. I přidal se k družině její sestry. V bráně se zpět ohlédl. On a všichni se pak ohlíželi vzhůru po bráně, po břevnu nad ní. Na něm štrčela useknutá veliká hlava divého kance, jejíž včera skolil. Černala se, štětinatá, mocného rypáku, ceníc bílé, lesklé tesáky. A připomínala sílu Bivojovu. Kazy nenechala Bivoje v družině. Jel po jejím boku dráhný kus. A když pak dojeli na rozcestí, bez rozmyšlení sobě zajel a dal se její cestou. Až pod její hrad. Jenž se mocnými náspy svými shlížel v řece mži. Nežli pak jeseň minula, opustil Bivoj svou dědinu a rod, aby navždy zůstal na Kazině hradě. Oblíbila ti si ho Kazi tak, že ho pojala za manžela.